Vím, že mi něco chybělo. Něco, co nedokážu pojmenovat. Ten den mě to trápilo víc než obvykle. Věděl jsem, že to jednou bude muset přijít. A budu muset i jako ostatní vyjít ven. Za svobodou. Jako bych byl neúplný. Jako bych to vůbec nebyl já. Provázel mě zvláštní pocit. Jako by mé kroky přesně věděly, kam mají jít. Šel jsem za svobodou a přitom jsem neznal cestu. Zvláštní. Už jsem tu někdy byl? Ne. Madame Svoboda přikazuje se namydlit. Rozkázal. Nevzpomínám si. Něco jsem zapomněl. Pořád mi něco chybí. Ale v ten den mi něco chybělo ještě o něco víc. Oči, pičo! Řekl mi s pohledem, se kterým nešlo nesouhlasit. Sláva. Chcete být legendou a nechat si celý svět ležet u nohou? Být konečně oceněn za svou jedinečnost. Udávat směr. Být slavný. Je pravda, že máte Erotika. Sex kdykoliv na vás přijde chuť. Nechat se hýčkat a nechat se rozmazlovat. Vášeň a momenty ukojení touhy. Už žádné sebeuspokojování a nutnost se zalíbit. Zažít transcendentální orgasmické zážitky. Vášnivé touhy, po které žnu všechny vaše buňky a ne. Yes. Rodina. Pocit bezpečí a sounáležitosti. Zanechat po sobě odkaz a už nikdy nebýt sám. Zestárnout po boku milované bytosti a porodit spoustu potomků. Přebalit, uklidit, přebalit, hrát si. Zodpovědnost? Ne. Cestování. Chtíč vidět celý svět. Znát všechny jazyky, prozkoumat kulturní rozdíly. Vidět nedotčenou přírodu a možnosti velkoměsta. Zaplatit letenku, ubytování, platit. Bez práce nejsou koláče. Ale pokud chci cestovat, musím zbohatnout. Prachy. Mít neomezený množství peněz. Být největším boháčem na světě. Vlastnit budovy, auta. Mít moc si koupit všechno, po čem toužím. Jasně. Už vím, co mi celou